Dobrý den přátelé, protože úterý znamená to, že dnes je pokračování včerejšího monitoru, protože jak je ustáleným zvykem do něho, respektive jeho hodiny, se zdaleka nemůže vše vejít. Tak se nezdržujme a pojďme na to. A začneme v Kijevě. Kokainový chlapec Zelenský představuje hrozbu pro lidstvo. Takový titulek má článek z Pokecu 24. Zelenský během videokonferenčního projevu v institut v Austrálii řekl, že NATO by mělo zahájit preventivní údery na Ruskou federaci a ne čekat na ruské jaderné útoky. Prezident Ukrajiny uvedl, že NATO by měl zahájit preventivní jaderné údery proti Ruské federaci dříve, než Rusko údajně zahájí jaderné údery jako první. Kreml tato slova nazval výzvou k zahájení světové války. Zelenského úřad po výzvách k úderu na Rusko v uvozovkách přes Zulboty. Kancelář ukrajinského prezidenta se nyní aktivně snaží zmírnit důsledky slov o preventivních úderech proti Rusku. Podle mluvčího Zelenského mluvil pouze o preventivních opatřeních a vůbec nevyzval k použití jaderných zbraní. Kijev se začal ospravedlňovat. Vladimír Zelenský prý mluvil o roce 2014, tedy o sankcích a ne o jaderném útoku na Ruskou federaci. Minister zahraničí Sergej Lavrov odmítl trapnou výmluvu zástupců Kijeva, že výroky Zelenského o preventivních jaderných úderech to na Rusko byly myšleny jinak než jako přímá výhruška Rusku. Zelenský se dnes snažil ospravedlnit slova o preventivním úderu na Ruskou federaci v rozhovoru pro britskou vysílací společnost BBC a začal ospravedlňovat svá slova o preventivním úderu na Rusko. Tvrdí, že jeho prohlášení učiněné o den dříve bylo nepochopeno a Rusko ho údajně použilo způsobem, který mu byl prospěšný a přeneslo jeho slova jiným směrem. Zelenský řekl, že ve skutečnosti pod preventivním úderem na Rusko myslel nové sankce ze západu, aby se zabránilo jaderné válce. Svět může v tomto případě předložit sankční valíček a udělat vše proto, aby Ruská federace opustila záporožskou jadernou elektránu, řekl. Připomeňme, že 6. října Zelenský vyzval na to, aby znovu zvážilo použití svého tlaku a zahájilo preventivní úder na Rusko, Ukrajinský prezident argumentoval nutností zabránit použití jaderných zbraní Ruskem. Moskva přitom opakovaně označila za padělky všechny spekulace o údajné možnosti použití tohoto typu zbraní. Kreml zdůraznil, že by se neměla rozpoutat jaderná válka, ale Rusko je připraveno se bránit. Mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov vyzval celé světové společenství, aby věnovalo pozornost prohlášení Zelenského. O preventivním úderu a upozornil, že ukrajinský prezident ve skutečnosti navrhuje rozpoutat třetí světovou válku. Podle ruského ministra zahraničí Sergeje Lavrova výroky Zelenského znovu dokazují potřebu speciální operace na Ukrajině, protože poskytl celému světu důkazy o hrozbách, které představuje kijevský režim. Maria Zacharová ve svém kanálu Telegram uvedla, Západ přiživuje jadernou válku. Každý člověk na planetě si musí uvědomit, že loutka a nevyrovnaná postava Zelenský napumpovaná zbraněmi se proměnila v monstrum, jehož ruce mohou zničit planetu. A místo předseda Rady bezpečnosti Dmitrij Medvěděv navrhl, aby prezident Ukrajiny Vladimír Zelenský po svých prohlášeních o nutnosti jaderných úderů na Rusko podstoupil k kraniotomii. Tomu idiotovi by měli psychiatři udělat preventivní kraniotomii, aby neudělal ještě větší škody pro svůj lid a všechny ostatní, řekl Medvěděv. Kokainový chlapec Zelenský představuje hrozbu pro lidstvo. Světoví politici a někteří vůdci jsou upřímně ohromeni Zelenského slovy a připomínají, že ruská speciální operace začala mimo jiné po prohlášeních o ukrajinských jaderných zbraních pro válku s Ruskem. Je to dostatečná hrozba pro Rusko z hlediska vojenské doktríny, aby přijalo preventivní vojenská opatření? Jaké by mohly být důsledky Zelenského nočního rozjímání? Tohle není prohlášení normální hlavy státu, ale hluboce nemocného člověka, který nechápe, jakou funkci zastává a co říká. Ano, nová ruská jaderná doktrína ve znění novely z roku 2020 umožňuje spustit jaderný úder, ale podle jasné řady kritérií, řekl pro pravdu RU plukovník ve výslužbě Viktor Baranec. Až bude naprosto jasné, že na Rusko letí jaderné rakety, a pokud se nepřítel kriticky navalí konvenčními zbraněmi na naše území nebo na území spojenců, a to, co říká Zelenský, to je jen nesmysl. Dnes nemáme ani jeden důvod používat jaderný meč, dodal vojenský expert. Je to jiná věc, konec konců musíme uvažovat společně s tím kokainovým klukem Volodějou, který říká to, co mohou říct jen klienti kijevského blázince, řekl důstojník. Především chci zdůraznit, že toto prohlášení samozřejmě není osobní iniciativou prezidenta Ukrajiny, Ukrajina je dlouhodobě nesubjektivní. Jeho ústy mluví západní společenství, Spojené státy a Velká Británie, které provokují akce Kijeva, ovládají ho a řídí ho a vyhrožují takovými akcemi Rusku. Vysvětluje pro pravdu RU zástupce ředitele Institutu historie a politiky Moskevské státní pedagogické univerzity Vladimír Šapovalov. Pro Ruskou federaci, pro celé lidstvo je to velmi vážná hrozba a naše země musí taková slova brát velmi vážně. Zároveň si uvědomit dialektiku okamžiku, uvědomit si, že tato slova jsou záměrnou provokací západu a také si uvědomit, že to jsou slova oficiálního prezidenta státu a člena OSN. Dodal expert. Ačkoliv to není poprvé, ukrajinští vůdci počínaje Juščenkem prohlašovali, že by bylo dobré obnovit jaderný status Ukrajiny, bylo by dobré vyrobit špinavou bombu a tak dále. A sám Zelenský na začátku roku 2022 už oznámil, že Ukrajina se zbytečně vzdala jaderných zbraní a že Ukrajina samozřejmě potřebuje vlastní jadernou bombu, připomněl expert a dodal: "Také proto speciální vojenská operace začala Slovenský hlavní denník uvedl: Kyjev bez Starlinku oslepl. Ruští hekři ochromili ukrajinskou ofenzívu a připravili Ukrajinu o komunikaci a spravodajské informace. Útok Ukrajiny na Krymský most byl možná reakcí Kieva na poslední úspěchy ruské armády, a západní experti jsou si tím jistí. Kievu vadilo zejména nabourání satelitní komunikace Starlink a úspěšné použití bezpilotních iránských letounů. Význam útoku na komunikaci Starlink nelze přeceňovat, pokud vyvolal takovou reakci v Kijevě. Starlink je hlavním způsobem komunikace mezi ukrajinským velením a polními jednotkami. Pomocí tohoto satelitního systému se provádí úprava palby, pravděpodobně včetně amerických raketových systémů HIMARS a houfnic M777. Přesná konfigurace vysoce přesných zbraní NATO zaslaných na Ukrajinu není známa. S největší pravděpodobností jsou vybaveny speciálními řídícími a komunikačními systémy, které rovněž využívají konstelaci satelitů SpaceX. Tyto satelity umožňují využívat komunikační systém Starlink, jehož tisíce sat Elon Musk na jaře poslal na Ukrajinu. Službu Starlink nyní využívají téměř všechny ukrajinské jednotky podél linie dotyku, přičemž velitelé využívají satelitní komunikaci k ověření situace. Starlink je také potřebný pro komunikaci s bezpilotními letouny a pro příjem operačních informací, které NATO poskytuje Ukrajincům ze své satelitní sítě. Starlink oslepl. Služba Starlink byla přerušena koncem září, ačkoliv ukrajinské úřady s oznámením nespěchaly. Zatímco oficiálníky je v svou porážku tajil, slepota ukrajinské armády se rychle stala veřejným tajemstvím. Anonymní ukrajinští generálové a představitelé se o vypnutí Starlinku vyjádřili v rozhovorech pro Financial Times, Voice of America a The Guardian. Kybernetický útok na Starlink vedl ke katastrofální ztrátě komunikace po celé linii spojení v Doněcké lidové republice, Záporožské a Chersonské oblasti, píše expert na kybernetickou bezpečnost Chris Holt na serveru Engadget. Ukrajinští vojáci a důstojníci, kteří ztratili spojení, začali v panice volat na horkou linku Elona Maska. Nejcitelnější problémy byly právě v oblastech, kde se ukrajinské ozbrojené síly snažily zorganizovat ofenzívu. Zejména satelitní terminály Starlink zcela přestaly fungovat v části Charkovské oblasti okupované Ukrajinci, odkud se ozbrojené síly Ukrajiny snažily zorganizovat útok na Luanskou republiku. Sám Elon Musk byl zpočátku tak šokován tím, co se děje, že se k tomu odmítl vyjádřit s odkazem na to, že události na bojišti jsou tajné. Kybernetický útok byl tak silný a účinný, že společnost SpaceX byla nucena varovat, že je téměř nemožné používat Starlink pro vojenské účely na ukrajinském území. A na Ukrajině zůstaneme. CZ24 otiskl překlad článku SV Presa. Ukrajina má po teroristických útocích na Nord Stream a Krymský most vážný problém. Rozlobení Rusové budou pravděpodobně brzy používat ODAP. Které ukrajinské cíle by měla ODAP zasáhnout jako první, spekulují ruské noviny Svobodna ja a Presa. Ukrajina dlouhodobě překračuje červené linie útoky na civilní města. Moskva má nyní plné právo použít proti ukrajinským nacistům nejaderné zbraně. Patří mezi ně letecká bomba ODAP, která je svou silou srovnatelná s taktickou jadernou náloží. ODAP se již dokonale osvědčila v Afghánistánu a Sýrii. Odborníci diskutují o možnosti použití ODAP ruskými silami od počátku speciálních operací. Konec konců se takové bomby skvěle osvědčily například během občanské války v Sýrii. ODAP sloužily vládním silám Bašára Asada. Bomby byly použity především při útocích na dobytá města Alepo, Azas a další. To bylo ještě předtím, než se Rusko zapojilo do protiteroristické operace v Sýrii. Ruské letectvo nepoužívalo bomby ODAP. Je však známo, že jej hojně používala sovětská vojska v Afghánistánu. Tyto letecké pumy jsou nezbytné v obtížných zeměpisných podmínkách nebo v omezených prostorech, jako jsou tunely, budovy a polní opevnění, zákopy, kryté štěrbinové zákopy a bunkry. V uzavřeném prostoru vzniká řada odražených rázových vln, které podporují ohnivou kouli o teplotě 1500 stupňů Celsia. Princip činnosti takové bomby je termobarický, zatímco konvenční bomba obsahuje výbušninu a okysličovadlo, termobarická bomba obsahuje pouze výbušninu, je stejně úsporný jako smrtící. Výbuch takové bomby je stejně ničivý jako výbuch jaderné bomby. Výbušnina využívá kyslík z okolního vzduchu k vytvoření vysokoteplotní exploze. Řekněme, že ODAP obsahuje téměř půl tuny kapalného paliva, které po odpálení způsobí výbuch odpovídající třem tunám trinitrotoluenu. Přesné složení všech složek nebylo zveřejněno, je však známo, že při testu otce všech bomb v roce 2007 bylo použito palivo na bázi stlačeného etylén oxidu smíchaného s nanočásticemi hliníku. Oběti odab u solnocepeků jsou prostě rozervány zevnitř. Rusko je světovou jedničkou ve výrobě termobalických zbraní. Ruští konstruktéři vytvářejí varianty termobalické munice pro několik typů zbraní od granátů až po raketové systémy již desítky let. Známé jsou protitankové raketové systémy Chrysatémum, Metis a Cornet – i legendární Iskander může nést termobarické střely. Na Ukrajině se hojně používají těžké plamenometné systémy Soncepek, Buratino a Čeburaška. Od roku 2018 používá Doněcká lidová republika proti Ukrajincům dva systémy Čeburaška. 29. září se na sociálních sítích objevilo video, které ukazuje použití 217 mm raketometu Čeburaška MLRS během ofenzívy na Donbasu. Podle americké publikace Army je cílový dosah takového systému 10 kilometrů. Západní odborníci ani v nejmenším nepochybují o tom, že Rusko bude i nadále ve velkém měřítku používat termobarické zbraně. Patří sem i letecká bomba ODAP. Při svežení takové bomby může mít zasažená oblast průměr až 1 kilometr. Účinné by bylo například zasáhnout velitelská stanoviště ukrajinských sil, což by ochromilo ofenzívu. Cílem ODAP by mohla být předmostí ukrajinských sil na pravém břehu Dněpru v Nikolajevské oblasti, v severní části Záporožské oblasti a v Kramatorské oblasti Doněcké lidové republiky. Znovu zdůrazňujeme, že v případě zásahu ODAP má zasažená oblast průměr téměř 1 kilometr. V této zóně působí na nepřátelské síly současně dva škodlivé faktory teplota a rázová vlna. Oběti v dosahu termobarického projektilu jsou rozdrceny tlakovou vlnou. Nadměrný tlak může navíc způsobit zlomení kostí, posunutí očí a prasknutí vnitřních orgánů v místech, kde se nachází rozhraní mezi tkáněmi různé hustoty. Jedná se o žaludek, střeva, vnitřní ucho. Výbuch také obětem vysaje vzduch z plic, takže se zhroutí a okamžitě zemřou udušením. Uvedl vojenský expert Sebastian Roblin ve sloupku pro National Interest. Na frontu byly odeslány nové série tanků Sontepec, tanků Prorif a obrněných vozidel Brem. Mezinárodní právo nezakazuje používání termobarických systémů. Ruské plamenometné systémy zároveň nemají žádný skutečný západní ekvivalent. Izrael ani USA nic podobného buratínu nebo soltepecu nevyvinuli. Například raketomety NATO, včetně tolik propagovaného systému HIMARS, jsou lehce panceřované zbraně, určené k nepřímé palbě na velké vzdálenosti. Termobarické zbraně jdou na frontu. Obraný koncern Ural Vagon Závod, který vyrábí systémy Solnsepek, 1. října oznámil, že na státní objednávku odeslal vojskům novou sérii plamenometných systémů. Již dříve závod informoval, že předal ministerstvu obrany novou sérii hlavních bojových tanků T-90M a pásových vyprošťovacích tanků bm 1M. Pravděpodobně již dorazili na frontu. A brzy přijde na řadu ODAP. Následující článek vyšel v sobotu na Fonsk RU a včera jej přetiskl zvědavec. Titulek Jak a s kým Evropa prohrává válku na Ukrajině Zámoští strategové nedovolí loutkám v Kijevě dokončit vzájemné vyhlazování Slovanu dříve, než dojde ke zhroucení ekonomiky kontinentální Evropy. Kontinentální Evropa se stala hlavním poraženým ve válce, kterou kolektivní západ rozpoutal proti Rusku v bývalé Ukrajinské sovětské socialistické republice. Svědčí o tom přerušené dodavatelské řetězce, sociální tlak milionů uprchlíků, Prudký růst cen dovážených energetických zdrojů v blízké budoucnosti i cen potravin a kovů a ztráta partnerství s Ruskem. Sjednocená Evropa navíc dostala dvojí ránu v nejhorší možnou dobu během tzv. energetické transformace, která spočívala v kritické závislosti na zemním plynu v důsledku uzavření uhelných a jaderných elektráren nahrazení uhlí pro výrobu a vytápění stejným zemním plynem a v pokusech kompenzovat inflační peněžní zásobu vydanou během pandémie. Výkonný ředitel Mezinárodní agentury pro energii Fatih Birol 5. října prohlásil, že evropské země mají dostatek zásob plynu, aby přežili nadcházející zimu. I hned to dementoval s tím, že skutečné potíže pro Evropu začnou v únoru nebo březnu. Skutečnost, že tento a další evropští představitelé energetiky jsou nyní nuceni lhát a klamat ve snaze zamlžit skutečný stav, vyplývá z řady faktů. Například skleníky v Nizozemsku, aniž by čekali na únor nebo březen, jsou nyní stále častěji zavírány kvůli cenám energie. V těchto sklenících se pěstuje téměř 40 ovoce a zeleniny v Evropě. Jejich kvalita je průměrná ale v EU jsou to relativně levné potraviny. Ty dovážené z jiných zemí byly vždy dražší. Jinými slovy, i bez pandemie hladu, kterou předpokládá COVID-19, ceny ovoce a zeleniny v Nizozemsku a ve zbytku Evropské unie v blízké budoucnosti astronomicky vzrostou kvůli nedostatku ruských energetických zdrojů. Místní obyvatelé jsou si toho dobře vědomi a tak bez čekání na únor a březen vycházejí do ulic nizozemských měst tisíce lidí, aby protestovali proti politice premiéra Marka Ruteho. Od začátku října počet protestujících roste a jejich akce jsou stále násilnější. Nizozemci házejí kameny a vajíčka na portréty premiéra, požadují snížení cen energií a zahajují masový boj proti podle nich hrozivému zdražování potravin. V sousední Francii se také objevuje rostoucí skupina problémů, které spojují energetický a potravinářský sektor. 3. září se v Paříži konalo schromáždění požadující odstoupení prezidenta Macrona. Za necelý měsíc začátkem října jí následovalo 60% rafinerií v zemi, včetně rafinerie Total s kapacitou 240 tisíc barelů denně a několika rafinérií Exxon. Více než polovina rafinérských kapacit v zemi je již mimo provoz kvůli stávkám v těchto závodech. Francouzští potravinářští giganti, jako například výrobce cukru Tereos, rychle snižují výrobu. Téměř současně s francouzskými demonstracemi začaly 2. září protivládní demonstrace v Německu a České republice. V Kasselu se konaly masové nepokoje, jejichž účastníci požadovali zastavení dodávek zbraní na Ukrajinu. Protestující dočasně zablokovali přístup do továrny Rheinmetall, která vyrábí vojenské vybavení a zbraně. Obyvatelé Kolína nad Rýnem vyšli 4. září do ulic, 5. září v Lipsku. Koncem 6. září se objevily zprávy o protestech v Berlíně, Magdeburku a Miltenberku. Dne 3. září se v Praze konaly demonstrace proti současné vládě. Podle některých zpráv pochodovalo na Václavském náměstí 70 až 100 tisíc lidí. Protestující požadovali, aby úřady zachovaly neutralitu v ukrajinské krizi a zajistili přímé dodávky plynu z Ruska. V Nizozemsku, Itálii a Španělsku již několik měsíců probíhají různě intenzivní protesty. Důvody nespokojenosti jsou stejné. Chování úřadů v situaci kolem Ukrajiny, prohlubující se hospodářská krize a rostoucí ceny energií. V Belgii, Rakousku a Švýcarsku sílí nespokojeno se současnými hospodářskými problémy, které ještě více podpořila omezení COVID. Švýcarská policie se připravuje na nepokoje a rabování kvůli hrozícímu nedostatku elektřiny, rakouští průmyslníci požadují od vlády očkodnění a v Belgii odboráři, kteří protestovali na začátku léta, hrozí návratem do ulic. Proti ruské sankce, vyšší ceny energií a další ekonomické faktory enormně zvýšily riziko masových nepokojů nejen v Evropě. Tvrdí to odborníci agentury Bloomberg, kteří předpověděli nárůst masových nepokojů ve 101. zemi ze 198. ve třetím čtvrtletí roku 2022. Agentura Bloomberg uvádí, že jde o největší nárůst od roku 2016, když se žebříček začal sestavovat. V roce 2022 britští a američtí odborníci zařadili na seznam zemí se zvýšeným rizikem sociálních nepokojů Německo, Kypr, Norsko, Polsko a Ukrajinu. V roce 2023 se předpokládá nárůst rizik mimo jiné v Německu, Nizozemsku a Švýcarsku. Země kontinentální Evropy a jejich obyvatelé jsou tedy kvůli dění na Ukrajině jednoznačně v nevýhodě – kdo je naopak největším příjemcem? Hlavním příjemcem krveprolití na Ukrajině je dnes Spojené království. Londýn se po Brexitu stal evropským vyvrhelem a válkou proti Rusům do posledního Ukrajince v podstatě obrátil šachovnici, získal solidní politické dividendy a možnost vzestupu na úkor poklesu ekonomiky svých evropských sousedů. USA prohlubováním slovanských sporů získávají obrovské dividendy a současně sledují řadu vzájemně propojených cílů. Prvním je maximální vyhlazení Rusů, zničení sovětských zásob zbraní a destabilizace Ruska v ekonomické i domácí oblasti. Jedním z cílů je rozdělení Ruska a získání kontroly nad ruskými přírodními zdroji. Druhým cílem je zasáhnout konkurenta v podobě Evropské unie aby se zničila její ekonomika a dosáhlo se odlivu kapitálu ze starého světa za oceán a přesunu jeho průmyslu do Spojených států. Třetím úkolem je zasáhnout ekonomiku Číny, jejímž je Evropa největším dovozcem. Čtvrtým úkolem je učinit z USA hlavního světového manažera a regulátora trhu s potravinami, tedy obilím, a energií, plynem a zbraněmi. Washingtonu dnes neprospívá ukončení konfliktu na Ukrajině, i kdyby skončil vítězstvím loutkového režimu v Kijevě. Američané proto regulují formu a rychlost prolití dodávkami zbraní a finanční podporou. Zámoští strategové nedovolí loutkám v Kijevě dokončit vzájemné vyhlazování Slovanu dříve, než dojde ke zhroucení ekonomiky kontinentální Evropy. tak si zase po čase dáme Josefa Vohnouta. Což znamená, že jsme se dopracovali k pupku světa, k našemu malému českému rybníčku. Sexuální predátor v bílém plášti Případ pana Cimického ukáže, zda bohužel patříme do vyspělé západní společnosti s celou plejádou upištěných praštěných aktivistů, kteří mají zvrácenou touhu ovládat život jiných lidí, nebo se zachovali alespoň zbytky normálnosti. Zda bude běžnou normou skandalizování lidí v médiích a zda se dočkáme situace, kdy být ženou o samotě bude neúměrné riziko, či pochvala vzhledu kolegyně v práci bude zločinem. Zločinný polibek predátorů Pana Cimického neznám a ani jsem se o něj dříve nezajímal, ale ty kýble špíny, co jsou mu v médiích vylévány na hlavu, na mě působí, že to rozhodně nebude tak horké, jak soudružky píší. Při pohledu na postavu a věk pana Cimického si nedokážu nějak představit, jak by mohl v ženě v plné síle vnutit něco, co by nechtěla. Docela k smíchu je to, co je obsahem onoho skandálního sexuálního napadení – u Fabiánové to proběhlo tak, že se jí pokusil políbit a ona mu řekla ne a v klidu udešla, teda prý utekla. Typické chování predátora. Jestli tohle je na trestní řízení, tak lze zavřít každého muže. Měla z toho takové trauma, že se u něj léčila dále. Ale skutečný šok jí přivodilo až zjištění, že cimický dostane medaily, a ona po jeho boku nepůjde na hradní ceremoniál. To jí rozhodilo natolik, že si na ten polibek vzpomněla. Spíše bych to viděl tak, že zájem pana doktora pominul, nebo byl jen v její odvážné fantazii a to nepřenesla přes srdce. Fabiánová o sobě také mimo jiné uvádí, že co muž, se kterým něco měla, to byl pokaždé násilník. Prostě měla smůlu na chlapy, ne? Podle líčení ostatních obtěžovaných to rozhodně nevypadá, že by to bylo nedobrovolné. Zvláště mě pobavilo obtěžování, které popsala moderátorka české televize Martina Vrbová-Hinková, uvyklá standardům objektivního zpravodajství. Jen tak si točím pořád a najednou z ničelnice přiřídil ten predátor a zautočil na mě, ale nebojte se, nebyl problém uniknout. Nic, co by v normální společnosti nespravila facka nebo zajčení. Z celé té konstrukce ční jako oslí uši pravidlo: Žena je vždy nevinná oběť. Zcela určitě ženy ani trochu nepřitahuje autorita muže se společenským postavením. Žene? Souhlasím se všemi, co namítají, že bych neměl soudit, když jsem u toho nebyl. Pravda, ale proč s radostí soudíme dopředu pana Cimického? Stačí připomenout diametrálně odlišnou reakci podobných aktivistů kolem případu skutečného znásilnění nezletilé dívky migrantem. To byl jednoznačně odporný zločin spáchaný na ženě. A kolik televizních pořadů o tom jste viděli? Kolik článků na toto téma jste četli? Jejich mlčení je dostatečně výmluvné. Případ Cimický jede podle vzoru bývalého britského ministra Falona, který zločině novinářce sáhl na koleno. Najednou se, kde se vzali, tu se vzali, objevili další poškozené ženy pro vyvolání dojmu masovosti. Inu po dlouhá léta platí pravidlo, že ženy nikdy nelžou. Naprosto nikdy. Jen jako pravdu cítí v průběhu času po každé něco jiného. Rozhodně nejsou schopné žádné podlosti, jako třeba obvinění stírání. Podle vyjádření pana Cimického jsou policejní podklady pro obžalobu neúplné, chybí v něm důkazy. Jak jsem měl možnost vidět policejní práci, považuji tento přístup ze strany policie za běžnou věc, žalují kde co pro získání čárky. Když důkazy nejsou, ukradneme je s požehnáním státu advokátům. Ono se něco najde. Ale koho dneska zajímají důkazy? Hleď dokázat svou nevinu, že to nejde, je základní poučka práva. Všichni to věděli? Vždyť už v roce 1996. V médiích se také propírá, že pan Cimický byl vyhozen za stejnou věc z nemocnice už v roce 1996, kdy musel opustit místo primáře v Bohnicích. Tehdejší ředitel léčebny uvádí, že sice neměl v ruce přímý důkaz, ale vyloučit se to nedalo a šlo o dvě stížnosti. Tehdy ještě fungovalo právo normálně a nikdo se zcela zjevnou pitomostí nezabýval. Vzhledem k materiálu, s jakým Cymický pracuje, jsou pouhé dvě stížnosti nepřímá pochvala. Všimněte si, jak mistrně s touto událostí zachází oficiální novináři, kterým je něco jako dezinformace naprosto cizí. Uvádí to jako dobře známý a přesvědčivě prokázaný fakt, že osahávač již dávno konal své zlé skutky. Proč pak nikoho nenapadla verze pracovních sporů, které běžně probíhají na každém byť sebelépe řízeném pracovišti? Ale místo toho se soudruzi novináři podivují, proč tento muž nebyl po dvou stížnostech zastřelen na úsvitu, jak si jistě zasluhoval, ale nechali ho pracovat. A to pak vyvrcholilo polipkem moderátorky. Naprostá hrůza. Jsem šokován. Zhodnotil jsem si ve světle nové doby své prožité mládí a zjistil jsem, že jsem žil v děsivé době, kdy se po ulici proháněli sexuální predátoři a ženy nemohly ani výjít na ulici, aniž by nebyly obtěžovány. Děkuji za tento nový a šťastnější život. Ale když vezmu do úvahy prodejnost románku 50 od stínu šedi, tak si s klidem dovolím říci, že ženy si přejí něco docela jiného, než se nám snaží namluvit feministky. Nevím, komu cimický vadí, nebo proč zrovna on je vybrán za rituální oběť, ale obvinění se mi jeví jako halda nesmyslů. Z celého toho obvinování čiší touha zvrácených aktivistů ničit cizí životy, a rozbíjet normální vztahy ve společnosti, od které se žádají, aby se podřizovala jejich úchylným představám. Podle těchto frustrátů by kontakt mezi pohlavími měl vypadat tak, že společně v růžovém cyklooblečku, dežíce se za ruce, dohopkají do notářské kanceláře, kde podepíší souhlas ke styku, ve kterém uvedou jak, kdy a co. Následně před zásunem to vše ještě potvrdí v mobilní aplikaci. Úžasné. Modelová balící fráze po vegetariánské večeři s minimální uhlíkovou stopou asi má být. Nevadilo by vám, drahá slečno, při vší úctě k vaší nezávislosti a respektem k názoru, kdybych se dotkl svými rty vašich rtů, řekněme, za asi jednu minutu? Jednoduše je milí to každého muže, který se těmito radami řídí, je mi záhadou, komu tohle může připadat zrušující nebo správné. Které normální ženě přijde zajímavý, submisivní muž, žebrající o sexuální styk. Možná jen jako mluvící peněženka. Máme nového třídního nepřítele. Už se těším na záplavu emočních argumentů, zda mi přijde normální, když blá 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 daleko nebezpečnějšími přijdou feministické aktivistky, které si svoje frustrace z neschopnosti navázat plnohodnotný vztah vybíjí komandováním ostatních okolo sebe. Daleko nebezpečnějšími přijdou nadsti články na adresu postiženého muže a úplně nejhoršími přijde ponížená vstřícnost politiků nebo zaměstnavatelů, kteří okamžitě spěchají políbit prsten a očerňovaného odstřihnou ode všeho. Na západě díky takovým událostem vznikla impotentní společnost, která vztahům mezi pohlavími naprosto nepřeje. Výsledkem jsou takzvaní incelové, které momentálně prohlásili za nového třídního nepřítele. Ilustrační fotografie k odkazovanému článku mají ten správný náboj prostřednictvím nálepek Trumpův příznivec, krajní pravice, Antisemita, neonacista, stoupenec bílé nadřazenosti. Co slovo to správné ideologické zaměření. Nakonec, aby nebyla pochybnost, se k nim přiřadil nějaký cvok, co snil o koncentračních táborech pro ženy. Naším novým nepřítelem se teď stal muž, kterému se nelíbí feminismus. Nejen, že s takovou ženou nechce být, ale dokonce místo držení huby a kroku se drze organizuje. Pod článkem ve správné ideově zaměřené diskuzi je takový typ mužů odsuzován jako chudáci, co si neumí najít holku. Nicméně problém, jak už to tak bývá, není jen na jedné straně. Ti muži žijí bez žen nedobrovolně zcela jistě také, protože je lepší mít oteklé zápěstí, než mít doma uječenou nenávistnou feministku, co neví, k čemu je kuchyň, a přiblížit se k plotně považuje za osobní porážku. Pak se také nesmírně divíme, kde je problém, že se mladí muži nechtějí ženit a zakládat rodiny. Tak toto dopadá vždycky, když se aplikují dobré rady levičáckého aktivisty. Vždy a bez výjimky to dopadne katastrofálně. Připomeňme si pár triumfů těchto dobrosrdečných lepších lidí. Zelená ekonomika, elektromobilita, masová migrace, politická správnost boj s diskriminací. U toho boje s diskriminací se zastavme. Když byli diskriminovaní lidé na základě neochoty se nechat napíchat nevyzkoušeným svinstvem, tak to bylo naprosto správně. Ale když na místo letušky chcete hezké mladé dívky, tak je to otřesná diskriminace. Zvláštní, že tohle slovo neslyšíme například u horníků, popelářů, dělníků na stavbách, kde ženy tvoří naprosto mizivou část. Proč pak se nebojuje za kvóty tady? Žena není sexuální objekt soudruhu. Bohužel prosakování ideologie do práva a rozhodovací praxe soudů je čím dál tím větší. Jako příklad lze uvést pokutu firmě za reklamu, ve které ukazují ženu jako kus nábytku. Při to nedůstojné. Osobně se mi více nedůstojní zdají ti na nakašírovaní buzeranti ve slipech, Protože něco takového je nedůstojné muže. Obecně se mi reklama nelíbí ani zamák, ale je to můj pohled na věc a nikomu se ho nesnažím vnutit, na rozdíl od soudruhů ze živnostenského úřadu. Je jen otázkou času, kdy se dostaneme k vyspělému západnímu vzoru, kdy je zakázáno ženy zobrazit jako sexuální objekty. Naštěstí se našly obětavé soudružky, které proti tomu bojují svým vlastním příkladem. Povedlo se, zabralo to zcela ve shodě s jejich přesvědčením. Jako sexuální objekty se mi je nedaří vnímat ani při sebe větší snaze. Na stránkách této organizace je nejvíce děsivé propojení se státní zprávou, kterou ovlivňují. Pokud se muž podívá na ženu, která je zjevně atraktivní a nevidí sexuální objekt, tak je s ním něco zatraceně špatně. Pokud by se něco takového stalo normou, muž přestane být mužem a žena ženou. Podle těchto bezpohlavních individuí je přece naprosto evidentní, že žádné ženě se nemůže zamlouvat, když se líbí mužům. A už vůbec by žádnou ženu nenapadlo se svlékat za peníze, protože tvrzení o tom, že nahota prodává, je naprostý mýtus, jak mě ujišťovali soudružky z neziskovky. Umí se ještě společnost bránit? Soud s panem Cimickým je v zásadě o tom, v jakém světě budeme žít. Zda ve světě, kde mají pravdu zvrácení aktivisté, proti jejíž úchylným představám se společnost neumí bránit, a nebo budeme žít ve světě, kde se tyhle věci řeší tak, jak bylo zvykem od Jelživa. Obvinování a emoční výčitky zaměřené na nejintimnější sféru člověka způsobují naprostou nejistotu v tom, co je v pořádku a co je za hranou. Což je přesně účel, co chtějí tyto zrůdné charaktery dosáhnout. Nikdy pak nelze vědět, kdy vyskočí nějaký aktivista s tím, že daný člověk morálně selhal, protože před 40 lety nějaké soudružce sáhnul na bobra a způsobil jí tak doživotní frustraci. Důkazů netřeba, stačí její tvrzení. Přeci byste nechtěli stigmatizovat oběť. No ne. No a teď si dáme i nadhled live. Co přijde dále? Na optimismus zapomeňte. Venku je přes den stále příjemně, ovšem noci jsou chladné a potřeba ohřát se začíná být nevyhnutelná. Odborník na energie Štěpán jednoduchými výpočty říká, že se občané České republiky díky naší eurounijní a americké politice podporující Ukrajinu a pozbuzující ji v dalším boji na hranici sebeobětování a vytvářející jak nenávist části Čechů k Rusku, tak i reakci ze strany Moskvy nachází. Momentálně ještě plynem topíme, nicméně otázkou zůstává, jak tomu bude nadále. Jisté je, že zásobníky nelze plně vyčerpat, další plyn k nám proudící nestačí a další nikdo neví, kde by se vzal. I kdybychom se více snažili, sebe více snažili, technologicky jsme bez ruských zdrojů plynu definitivně na kolenou, a při snaze vše dohnat elektřinou skolabuje i druhá varianta možnosti zůstat přes zimu v teple, Na tož nadále vše vyrábět. O konci českého průmyslu navázaného na německý už nelze pochybovat, pouze se oddaluje jeho agónie. Bez dřeva to dále nepůjde a montáže elektrovoltaických panelů, byť je nyní montuje kde -kdo, Českou republiku nezachrání. Vítej tedy dřevo v našich technologicky vyspělých domácnostech. Samozřejmě podobný scénář mohou očekávat i v zemích, kde se největší váleční štváči dostali k moci. Pro dokreslení stávající situace je třeba si uvědomit následující. Sabotáž, která poničila most vedoucí z pevninského Ruska na Krym, k níž se nejdříve přihlásili Ukrajinci, aby to po uvědomění si následků dementovali, odstartovala velkou ruskou ofenzívu, která začala se smrtící intenzitou po celé délce bojové linie. Je tak razantní, že Ukrajinci ani nestačí ničit veškerou techniku, kterou jsou nuceni nechat na místě. Můžeme polemizovat, kam až může útok zajít, ale hovoří se o Užhorodu, což je centrum zakarpatské Rusy. To by znamenalo konec Ukrajiny, jak ji známe, a mohutný úpek všech spojovaných s nacizmem a protiruskými postoji v této zemi. V zápětí by tedy stoupala velikost migrace, kterou už nyní odnáší především Poláci, Slováci a my. V důsledku této situace by byla urychlena ukrajinizace České republiky, navýšila by se nenávistná retorika vůči Rusku, pokud to ještě jde, a i díky nově příchozím by se u moci u nás udržela taková sebranka, jako ta, kterou představují primitivní Černochová, Pekarová a celé současné vedení státu. O následcích není třeba polemizovat. Zůstali bychom bez plynu, částečně bez ropy, také bez národního cítění a hrdosti. O chování Ukrajinců u nás můžete mít různé iluze, ale je jisté, že by převzali vládu nad ulicemi a části šedé ekonomiky. V tuto chvíli je možná drsné to říct, ale jistě by bylo lepší, kdyby se ruská armáda zastavila opět až v Plzni. Jenže to evidentně Vladimír Putin nemá v plánu, sám dopředu avizoval, že nemá zájem vyslat své lidi tak daleko. Jistě nevidí důvod, proč by Rusové a jejich spojenci umírali za tak proradný národ, jakým se Češi v posledním období stali? Doplácíme na to po svém. Rozprodej státu nás dostal do situace, kdy made in Czech už nenajdete skoro na žádném skutečném českém výrobku. A i když u nás něco vznikne, jen málo kdo ví, kde Česká republika vůbec je. Ve Francii znají více Gruzii než nás. V Německu nás považují za svůj okres, a Italové si k nám jezdili maximálně užít s krásnými děvčaty. Britové a Severané se létají do Prahy jen opít, dokonce i Poláci se na Čechy dívají z a stejně tak Rakušané, kteří by bez Alp byli jinak nezajímavými. Pryč je doba, kdy se v Československu vyrábělo všech k životu potřebné. Rozhlédněte se po naší krásné zemi a uvědomte si, kolik slavných značek zaniklo, které po devastaci bylo složité opět zvednout z bahna a kolik jich zůstalo v českých rukách. Montujeme a skladujeme pro cizí. I to však skončí, protože už nebudeme ti levní nádeníci, což probouzí další úvahu, tedy kdy Adamová Pekarová prodá budvar američanům, Ti mají zájem jen o obchodní značku, nikoli o výrobní závod. Či někdo další třeba Pražský hrad a Karlův most. Ještě pár let a opravdu tu bude vůbec nic, jen národ žijící v poklonu před cizáky ze západu a ve strachu z těch z východu. Blíží se prezidentské volby připravené opět tak, aby vítězství kteréhokoliv kandidáta bylo zároveň výhrou unijních liberálů a nikoli českého občana. V podstatě je vše připraveno na naší kolonizaci, která započala roku 1989, ať jsme si mysleli, že směřujeme hrdě k samostatnosti. Bohužel se nacházíme v její poslední fázi. I proto platí to, co je uvedeno výše tedy opravdu by rudá armáda nemohla dojít do té plzně. Protože i v době socialismu jsme zůstávali československem. Nyní to tak už nevypadá. Co jiného dát na závěr, než Lenku Procházkovou a její článek s titulkem Národ proti sobě. Do sbírky na stavbu přispěli tisíce lidí ze všech vrstev společnosti. Dá se to znázornit pyramidou, jejíž základ tvořili drobné příspěvky obyvatel venkova a měst. Další finanční dary pocházely od vědců, umělců, novin, ale přispívala i šlechta, zemské instituce a dokonce i císař Franz Josef I. Základní kámen Národního divadla byl slavnostně položen v květnu 1868. Za pouhých 13 let byla stavba zlaté kapličky dokončena a 11. června 1881 byl provoz zahájen premiérou Smetanovi Libuše. Požár, celonárodní katastrofa 12. srpna 1881 divadlo zachvátil požár. Dřív než se zpráva o něm dostala do odlehlých míst, vznikla už v Praze nová sbírka a za 47 dní schromáždil lid milion zlatých na obnovu zničených částí budovy. Téměř z poloviny přispěli tehdy Pražané. K novému otevření Národního divadla došlo už 18. listopadu 1883, a opět to byla opera Bedřicha Smetany Libuše. Bez ohledu na to, co se v Národním divadle hraje dnes a co v repertoáru chybí, zůstává budova divadla nejen klenotem architektury a výtvarného umění, ale především symbolem toho, že i nevelký národ může být veliký svou kulturou. Mnozí z těch, co do sbírky na stavbu Národního divadla kdysi přispěli, se na žádné představení do vzdálené Prahy nedostali. Věděli ale, že se účastní společného díla, jehož význam přesáhne horizont jejich životů a přijali to. S nadějí, vřelým srdcem a současně s hrdostí. Pod heslem Národ v sobě sbírka jiného kalibru. Mezi českými občany, kteří dnes přispívají na zbraně pro Ukrajinu, jsou jistě i potomci některých z o něch bezejmených vlastenců z generace budovatelů Zlaté kapličky. Na rozdíl od svých předků, ke kterým se zprávy o stavu světa dostávaly se spožděním, oni mají k dispozici rychlý internet a většinou mají i dost schopností, jak se dostat i k jiným pramenům, než těm, které smrdí sírou. Proč se nesnaží vyprostit se schapadel cenzury a přijímají vládní válečnou propagandu a oficiální lži o stavu světa? Je to strach z odlišnosti a z vypuzení z houfu? U některých jistě ano, ale může to být i strach. Když minister vnitra veřejně podporuje udavače a zřizuje Národní centrálu proti terorismu, extremismu a kybernetické kriminalitě. Ale strach z odlišnosti nevysvětluje skutečnost, proč se více než 11 000 českých občanů složilo na koupy inovovaného tanku T-72 nazvaným Tomáš, který má být dopraven na Ukrajinu. Vzhledem k eskalaci situace na frontě se jedná pouze o symbolický dar, co je ale tím symbolem, kvůli kterému posílají přispěvatelé své úspory na konto zaštítěné ministerstvem obrany a iniciátorkou sbírky Danou Drábovou. Opožděné vyrovnávání účtů I kdyby inovovaný sovětský tank Tomáš, pořízený za vybraných 33 milionů korun, včetně munice, na frontovou linii dojel a pak pozabíjel víc mladých Rusů, než bylo zabito obyvatel Československa při invazi pěti armád v roce 1968, bude to pro dárce důvod k radosti. Rozpočítají si ty mrtvé podle výše svých příspěvků? Budou dál věřit, že podpořili dobrou věc? Z jejich debat na sociálních sítích se zdá, že ano. Klamavé informace o vzniku a průběhu válečného konfliktu je třeba budou motivovat k příspěvkům na další tank, až jejich Tomáš schoří v boji. To, že Ministerstvo obrany České republiky vyzbrojovalo Ukrajinu už před konfliktem a nepolevuje, je vizitka naší vazalské vlády, která investovala do pokračování války desítky miliard, ale přispěvatelé do této veřejné sbírky, jejímž účel není humanitární, přece nejednají podle diktátu ani pod nátlakem. Jejich nenávist vůči Rusku a Rusům je skutečná. Co ji kromě současné propagandy vyvolalo? Mnoho z přispěvatelů na tank neprožilo invazi pěti armád do Československa. Někteří patří k takzvaným husákovým dětem, kteří se třeba narodili až po listopadu 89. O rozpadu Sovětského svazu sice vědí, ale v záplavě bludných informací jim zřejmě uniká, že Ruská federace je sice nástupnickým státem, ale komunistickou ideologii zavrhla. Nenávidět dnešní občany Ruské federace za někdejší invazi do Československa, které se jako odvelení vojáci zúčastnili někteří z jejich otců či dědů, je nesmyslné. A radovat se skácení pomníků Rudé armády, která osvobodila od německých okupantů většinu území Československa, je nemravné. Doba normalizace lámala charaktery a to se neodpouští. Každý, kdo prožil tvrdé počátky tzv. normalizace, ví, že špinavou práci za okupanty dělali vlastní, naši vlastní lidé. Členové prověrkových komisí rozhodovali o tom, komu lze odpustit pomílenost a koho nutno vyloučit ze strany, tedy KSČ, a později i vyhodit z práce za pokračující nesouhlas s invazí. Čestných komunistů, kteří odmítli přezvat vpád vojsk na přátelskou pomoc, bylo víc než 600 tisíc. Mnoho z nich, včetně profesorů, nemohlo dál uplatnit svoji kvalifikaci. Jejich rodiny byly ocejchovány a málo které dítě z těchto rodin mohlo vystudovat. Podobně postižení byli i nestraníci, když neskrývali svůj odpor a pohrdání vůči normalizačnímu režimu. Přesto, či právě proto, si tato veliká skupina občanů druhé kategorie uchovala kritické myšlení, svobodu názorů a osobní hrdost zachovali si schopnost rozlišovat, což jim nedovolovalo cítit nenávist k ruskému národu a jeho kultuře ani k dalším národům tehdejšího sovětského svazu. Ale i mnoho z těch, kteří prověrkami prošli, se v dalších letech normalizace chovalo normálně, snažili se pomáhat zavrženým a zmírňovat křivdy, pokud to šlo. Čisté svědomí není fráze, ale úžasná opora pro život. Ohnutý hřbet naopak evokuje k pomstě. Ovšem i pomsta může být zástupná a může se stát dědičným úkolem. Tím chci naznačit možnost, že sbírka na zbraně proti Rusku symbolizuje skryté následky normalizace. Inovovaný sovětský tank T-72 Tomáš k vítězství Ukrajiny a jejich navigátorů a sponzorů proti Rusku nepřispěje ale může být pro některé z dárců symbolem zastydlé a zástupné pomsty. Život je sice do značné míry otázkou očekávání, ale čekat na vhodnou chvíli pro sponzorování zástupné pomsty je mařením času, který mohl být využitý na hledání souvislostí, což mohlo vyústit i k odpuštění, včetně odpuštění těm blížním, kterými snad přispěvatele na Tomáše dosud skrytě pohrdali za to, že křivili hřbety v době, Kdy nešlo o život, jen o pohodlnější živobytí. Inter arma Veritas Malý národ žijící uprostřed Evropy musí umět odpouštět i veliké křivdy, aby přežil. Ve vztahu k Německu je to na velmi dobré cestě dlážděné osvětovými filmy, tedy v uvozovkách osvětovými. A romány autorů, kteří německý protektorát nezažili a o odsunu mají představy vytvořené podle aktualizovaných výkladů historie. Vytahovat otázku reparací si dnes může dovolit Polsko, ale ne premiér, který se netají svými vztahy s Landsmannschaftem. Ani veřejnoprávní televize už nepřipomíná datum 15. března. Za to upoutávky na výročí invaze pěti armád nelze přehlédnout, už od počátku srpna se přes naše obrazovky vždy znovu valí tanky, které jsou oproti historické skutečnosti zpětně identifikovány jen jako sovětské nebo dokonce ruské. Zatímco slovo Němčouři je z mediálního prostoru vyhoštěno jako dehonestující, o rusácích zuřivě tweetují i vládní politici. Tento poléta budovaný dvojí metr při nahlížení do minulosti se současným válečným konfliktem na Ukrajině změnil v příkaz. Ve vztahu k Rusku se českým občanům odpuštění neodpouští, zatímco Bandera je legitimizován a jeho hajlující pohrobci s hnáty potetovanými hákovými kříži mají být vzorem statečnosti osmileté vraždění etnických Rusů na Donbasu a k tomu předcházející nikdy nevyšetřená masová vražda ruskojazyčných Ukrajinců v hořícím domě odboru v Oděse jsou překrývány mediální mlhovinou. Osamělé články o těchto zvěrstvech jsou publikovány jen v alternativních médiích. Na sociálních sítích jsou blokovány, protože obsahují závadová klíčová slova a dokumentární fotografie zobrazující násilí Což prý někteří uživatelé těžko snášejí. Dejme tomu, že příspěvky na facebookových stránkách cenzurují marťané, umělá inteligence. Legislativu určenou k testání nezávislých autorů a k cenzurování internetových médií však vytvořili živí, inteligentní lidé. Je připravena a brzy odstartuje. Zablokování vytipovaného webu může proběhnout do hodiny od vydání příkazu špinavou práci za protektora, tak budou zase vykonávat naši spoluobčané, stejně jako kdysi. Vrchní zemský cenzor, dědic slavného jména, které na mezinárodních knižních veletezích představuje punc dostane příležitost uplatnit v praxi své mladické zkušenosti z dizentu. Tehdy byly při domovních prohlídkách zabavovány na stojí rozepisované knihy jeho otce. Dnes tyto svazky zabíjají půl regálu v knihovně Libri Prohibity. Některé zabavené samizdatové knihy se ale po listopadu 89 do knihovny Libri Prohibity nedostaly, protože byly rovnou po konfiskaci z úřední moci spáleny. Dnešní konijášové to mají při likvidaci škodlivých webů pohodlnější. Stačí pár kliknutí a web se stane pro čtenáře nedostupný. Takže komanda budou ochránci jediné pravdy potřebovat pouze při zatýkání závadových autorů. Není to met za spíti číši vrchovatou a věřit na proroky v chorálu polnice, sto let nám svítí hvězdou jedovatou na erbu pro otroky, pro naše dědice. Karel Kryl, Bílá hora No a jsme na konci dnešního pořadu. To by jeden nevěřil, jak ta hodina rychle uteče. Teď už zbývá jen onen obligátní závěr. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do čtvrtka loučí, ovšem dáli a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.